přítomným, tohle je program Galilea Kašany. Fotbal hrají fotbalisté ve čtyři. Dívejte se na tento děj, jak je. 1, 2, 3. Jmenuji se Jurij Gleboch. Raz, 2, 3, na tě. 1, 2, 3 čaje. Vidíte, je to velmi jednoduché to. A za to všechno děkuji. Budeme se snažit být silnější, tedy ano, jsem špatně vychovávaný. Mně prostě sletěl míč na manu. Zakatovat jeho nazad. A zakatovat jeho. 1, 2, 3, 3. Jiný brousit míč. Není fotbal. Před lety se zabývám. Jmenuji se Jurij Gleboch. Balu, teď se úkol stěžuje. Takhle to je. Shledanou a sledujte náš program Galileo. Nepřepínejte se, co?